Vítám vás v kurzu tabulkového editoru Excel, ve kterém se budeme zabývat jedním z jeho nejmocnějších nástrojů, kontingenčními tabulkami a grafy. Jmenuji se Jaroslav Nedoma a jako lektor kancelářských aplikací Office vás naučím pracovat s databázovými tabulkami rychle a hlavně efektivně. Zjistíte, že není potřeba využívat složitých tabulkových funkcí k tomu, abyste vytvořili přehlednou a vypovídající sestavu z velké spousty dat. Uživatelé starších verzí programu Excel, kteří byli zvyklí při tvorbě kontingenčních tabulek na klasické rozložení s přetahováním polí v mřížce, mile překvapí využití této možnosti i ve verzi 2010. Prozradíme si, jak vyzrát na aktuální data co nejlépe, a to tak, aby se aktualizovala téměř sama, bez vašeho zásahu. Projdeme si také možnosti filtrování dat v tabulkách a vyzdvihneme nástroj průřezy díky kterému se stává filtrování dat jednoduchou záležitostí. V kontingenčních tabulkách se naučíme také počítat pomocí počítaných polí a položek. Výslednou sestavu navíc se skupíme do jednotlivých bloků dle vašeho přání. Kontingenční grafy zajistí přehlednou prezentaci hodnot a jejich tvorba bude díky zvládnutí problematiky kontingenčních tabulek opravdu snadná. Přesvědčte se sami, co kontingenční tabulky umí. V tomto kurzu na vás čeká spousta rad a tipů. Pojďte se je tady naučit.